Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Galaxie je už celkem dost prozkoumaná, i když je to fakt zatím zlomek toho, co tady existuje, protože celkem je tam 17 umělých inteligencí by tady měl být. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. 15. Ježišmarja, ty jsou chudáci, jaký malý. 15. Takže dvě se ještě někde skrývají. Což je fajn, protože jsem, jo, se bál, že tady bude nějaký obrovský imperium. Nebo tady. No taky může být, že jo, dvě. Uvidíme. Předně. Zemřel nám vědec. Novodur nám zemřel. Z lodi. Jo, ono to zničilo celou loď. Dobře, na faktu postavíme novou vědeckou loď. Nepostavíme, nemáme peníze. Sakryš, kolik stojí? 100 minerálů, tak musíme přidat. Dobře. Teď tam fakt docházejí minerály. Možná budeme muset ze sektoru vyšťavit trošku více surovin asi. Kolik by nám to přidalo? 39 a 10. Jo, vlastně minule jsem... Minule jsem myslel, že tohle je to, co získáváme my, ne tohle je to, co získává sektor. Tohle je to, co získáváme my vodních. Sektor se soustředí teda na generování výzkumu, ale mně přijde, že to nějak nefunguje. Protože se to nezměnilo od té doby. Ono taky ty planety nejsou jako upřímně, co si budeme povídat, nic moc. Jak to tady vypadá? Tady nepostavil laborku. Počkej, a ono se vlastně ukazuje, kolik oni mají peněz, co? 243 kreditů a 783 minerálů. Tady by mělo jít do mínusu a měl bych být schopen čerpat z jejich sektoru, jak jsem říkal minule. Ach jo. Jak vypadá Rigel? Kde je Rigel? Kutel. Rigel je Kutel. Dva. Spaceport tady není postavený. Ten pomůže, protože postavíme farmu orbitální a to pomůže té planetě. Co jsou tyhle suroviny? Jo, to jsou planetární... Aha, tady se znám všech planet... Jasně, už to chápu. Ne, to jsem nechtěl. No, Spaceport se tady postaví... Dobrý. On tady jde pomalu, hlavně já to taky pouštím pomalu, takže... Spíš tak plánuju opatrně. Tady odstraňovali políčka, jak tak koukám, hlavně teda, než aby se nějak rozšiřovali. No a je tady malá, ta je tady, je to zase tady málo jídla, ale máme tady už orbitální farmu, no tady je prostě na Zarymu, nebo na Gelardu je málo jídla, no. Je blbé. Já jsem vlastně chtěl tady tyhle ty změnit na jídlo. Bych musel odstranit tu planetu ze sektoru. To už bude stát 25 influence a pak ji zase přiřadit, až bych to postavil. A teď na to nemám stejně minerály, tak to je jedno. Potřebujeme teďka aktuální vědeckou loď. Otázka do pléna. Nepotřebujeme, si myslím. Takže nebudeme utrácet zbytečný peníze za to. Taky si říkám, hele, protože to je docela zbytečný teďka. Konstrukční lodě taky nemusí nic stavět. První kirlianská flotila s 1100 síla, to je slušné. Evading hostile fleet je tady, co tady stejně nachází. Mining drony, tak to je v klidu. Tak pojedeš sem nebo sem, to je jedno. Dobře, my začneme budovat pozemní jednotky, ty máme zde. A na Dexalonu ještě.
Research complete, co se nám vyskoumalo? Aha, hory, super. Nový výzkum. Swamp, Noxious Swamp potřebujeme. Noxious Swamp. A teda i tohle z toho, ale Noxious Swamp je myslím, že je důležitější teďka. Takže Ostrus to hezky vyskoumá. Zeframe, jak ti jde ta laborka? 36 měsíců, ne? A Hubert nám taky pomaličku tady zkoumá. Oh, on je to computing. Aha. Tak to jo, dobře, tak jít sem. Co to je za zvuk pro boha? Zpráva. Holy Windar Principality vyhlásili válku Sildaeran Dominion. A kde se to nachází? Holy Windar a Sildaeran Dominion. Tady se budou dávat přes držku. Tak doufám, že to neschytá Husko. Husko se rozšiřuje tady, dobře, Husko. Ale co vy potřebujete za planety? Kontinentální. Okej. Okay. Ubadinská flotila je tady. Ještě, že tady máme ten senzor, tak vidíme, co a jak, co tam je za flotilu. Tak můžeme zkoumat tady, tyho škody, že to nezasahuje. Tam bychom museli postavit něco jiného. Armády, my máme na Kluxaredu armádu. Tady, vlastně, kterou jsme použili na zabrání té lodi těch kultistů. Takže, počkej, jak se to dělá? Ne. Vždycky. Right click, jasně, dobrý. Tak. Right click a pošleme to na domovskou planetu. Dobře. Tak, armáda se nám staví. Je problém, že tady prostě nejsou už žádný moc planety. Tady je teda planeta tahle. Tahle. A Trund. Teď mě teda kolonizace moc nezajímá. Já, ještě otázka je, co uděláme, až to zabereme ty planety. Oni to nejsou žádný, že jo? Nic, co by Kirliani teda nějak snesli mezi sebou. Můžeme my... Modifiers, to je plus A, evasion. Můžeme my Grandmaster Klandrax, co nám přidává? 10 minerál, spaceport build cost a module cost. Ne, tohle... Purge, my můžeme purgenout, no. Což bude docela masakr teda a asi si to nebude úplně všem líbit. A nebo je můžeme zotročit. Jak se na zotročení dívají naši spojenci? Huskové? Jo, tolerance. Huskové se na to dívají hezky. Co oba dýdové? Oh, slavery tolerance plus 100%. My jsme taková otrokářská tady trojka. A... Oh, i Raltekové se na to hezky dívají. Dobře, takže zotročíme i Knurval. Tak jo, to je plán. Satá tam nevzniknou nějaký frakce. Ale už se tam postavila. Postavila armáda, ale musíme stavit další. Tak. A i na Dexalonu. Tak. Musíme stavit... Nepočkej já, ale... Ne, já ne... Jo, aha, tady je fronta, tady. A, už jsem to nějaký celý zmatený. Tak. Pojď na orbitu akorát. Vyzkoumali jsme něco pro naše lodě? Nevyzkoumali jsme něco pro naše lodě, že jo? Nemůžeme zatím nějakým způsobem upgradeovat. Štíty jsou naplno, tohle je naplno, zbraně. Případně dát disruptory, ale to je akorát oslabí. Tady nemáme nic novýho. Hele, tady můžeme dát motory nový a senzory máme nový. Tak, jo, akorát budeme muset upgradeovat. Reaktor. Přepsat, výborně. System survey complete, dobře, tak to zapauzujeme. Co vy? Vy už máte ty nový ion thrustery.
Dobře, tak tohle to je nejmodernější. Což znamená, že naši flotilu můžeme upgradeovat za 180 minerálů. Stejně tak můžeme upgradeovat naši druhou flotilu a budeme muset ships upgrade, to bylo nějaký rychlý, ty bláho. OK. A budeme muset the Spaceport of Kirill finish construction queue. Spaceport of Kirill? Co jsme dělali na Kirill? Spaceport. Nevím. Postavíme rovnou další destroyer. Disrupt class postavíme, tak. Můžeme si to dovolit, máme. Máme toho hodně. Co ten Omikron? Tady bude taky chtít postavit pak ten spaceport, aby si mi tam přidali jídlo. To bude taky chtít. A pak máme loď. Hele, tady je obyvatelná planeta. Gaia. Gaia. To je... Mám takový pocit, že Gaia je jakoby obyvatelný úplně pro všechny. Všichni to mají... Ale takhle, na 100% obyvatelný. Tady máme navíc kyriánskou planetu. No, moc jídla tam není. Ale tady, Tifim 2, to je Gaia. To koukněte těch políček. Kde to je? Raltekové si na to brousí zuby. Myslím, že Senjinův sektor by se měl začít zajímat tady o naši severní hranici a začít tady tohle co zajímat. Protože tohle to je dost jako důležitá planeta. Jedna z největších planet, kterou jsme našli. A myslím, že bychom tam měli poslat brzo nějakou kolonizační loď. No, myslím si, že hodně brzo, protože oni to můžou zabrat taky, že jo, v klidu úplně. Takže hned jakmile budeme mít na... Kde? Na faktu? Faktu, tady postavíme kolonizační loď. Škoda, že to můžu dát do fronty, aby si to postavil hned, jak budu mít peníze. Colony ship 350. Musíme počkat. Musíme počkat. To se staví. Povedeme naši vlajkovou loď do boje? Nepovedeme, asi necháme ji tam, jak je. Naši vůdci, my budeme muset najmout generála. Generál... A morálka a damage, to je krásný. Leader cost, ne, leader, ne, tohle to bereme. Je teda nejstarší z nich. Ludremex opět. Co se děje? Obadin... Oni stáhli tu svoji ambasádu od nás. Neschraňujete tady flotilu? Náhodou, takhle. Možná. Jestli náhodou tady... Neschraňujete flotilu a nechystáte se na útok. Tak. Je armáda. Vy se spojte. Přiřadím vám generála Ludremexe. Ludremex pojede na Romzir, aby se spojil s druhou armádou. První kyrilianská flotila. Ježiš, kdo zemřel? Oscar, další vědec. Nám ty věci nějak umírají teďka. Oscar v 1.80, ty bláho. Ach jo, Oscare. Počkej, ty jsi byl na lodi, že jo? Ty jsi byl na lodi. No jo. Ty bláho, nám to nějak umírá. Ztrácí se to a umírá to. Tak, najmeme nového. Najmeme nového. Co pak umíš? Research Speed, New Worlds. To bych chtěl... Ludremex. Hodí ty jména, ale s tím asi jako... To je Ludremex jako nováků, Kirlianu. Oni si s tím teda nelámu moc hlavu. Co ty jsi zač? Military Theory a... Ostrus.
Hele, Ostrus možná půjde, ale na loď se koukne ve svých 73 letech. Protože tohle bych dal teda na zkoumání Society, New Worlds, to bude lepší. Co tady dál? Field Manipulation, Research Speed, oh. Maniacal, wow. To je lepší, Research Speed, 5% na všechno, než 10% jenom na určitý technologie. Dobře. Tak, jenže... Chci si stýčit, že chceš přeřadit. Ano. Ostrus půjde na loď. A Koksurem... bude zkoumat tohle. Samozřejmě teďka by bylo lepší tam dát, že jo, toho, co měl plus 10% na ty nový světy, když to zkoumáme, ale 5% jako pro všechno je lepší, si myslím. Ve výsledku. Zdá se mi to jako lepší volba teda. Tak. Co ten, my jsme to měli dlouho puštěný, co ten sektor? Vydává více? Hele, vydává více, trošku to nabylo, ty nějaký ty... Dobře. Počkej, já ta loď teďka nic neskoumá teda. Proč nic neskoumáš? Zkoumej, oni přestali, protože zemřel. Tak. Dorazila nám flotila. To jednak. A za druhý tady budeme muset postavit obranný armády. Pozemní armáda. První pozemní armáda. Budíš. Tak. Koksurem to vyzkoumal. Paráda. Hou, arktický svět můžeme zkoumat. No jasně, teď mě to bude lákat všema těma výzkumama nových světů. To víš, že jo. To jo. Co pak máme? Aktiv byrokraci, edikt kosmí, to nějak, to mě nějak, hele, aktiv vulkanu, máme na... Počkej, jak to, že tady je taková obrovská armáda na, oni jsou tady vlastně, aha. Já jsem si říkal, že jsou úplně její planetě. Ach jo. Surface. Ne, já potřebuju, to potřebuju. A, jeden vulkano, dobře. Můžu to odstranit, super. A, budem to odstraňovat, protože už máme... Vidíš co, já jsem to chtěl odstranit, tak, super. Vulkano. Máme zatím jenom jednu vulkano. Druhý vulkano. Vulkano. To byl docela dobrý film s Tommy Lee Jonesem. Takový klasický, katastrofální film. Nic moc, ale Vulcanoes. Vidíš to, já jsem chtěl na faktu stavit tu kolonizační loď, takže jdeme na to. Už máme na výběr ze tří typů obyvatel. Takže buď si můžeme vybrat mezi teda Kryliany, anebo Kryliany. V čem se liší Kryliané? Fanatiční militaristi. Ty krásu, kde se vzali? To je nějaká nová frakce. Přitom mě to nezobrazuje žádný frakce, že bych měl. Jinak mají všechno stejný. Tenci jsou teda kolektivističtí. Ono tam je teda těch 50% slavery, ale mně se líbí to minus 5% jídla. Dáme tyhle sty, protože dát fanatistický militaristy na svět zvaný Gaia, což je takový bájný svět,
se moc nehodí. Tak já nevím, tyjo, Arctic Sweat nebo Vulkán, hele, Vulkánu bude rychle. Já něco jiného. Tak. Arctic, stejně tady nějaký pocit, nemám žádný Arctic kolem. Nebo Arctic by byl červený? Ne, červený jsou za 20%, že jo, to by byl žlutej. Ne, hele, za 20%. Jak mám ale kolonizovat 20% svět? To je blbost, ne přece. To nejde. Protože 20% je ta jakoby maximální hodnota té spokojenosti, který ty obyvatelé tam můžou mít. To přece nemůžu, jako 20% spokojenost. To se nedá. Dobře, naše flotila vyrazí, zřejmě. System survey complete. Teď jak to udělat jenom? Uděláme to tak, že vyhlásíme válku, to je úplně jednoduchý. Ale mezi tím začneme stavět další lodě, abychom třeba doplnili naše stavy. Tady bych postavil ten output, ale na Dexalonu postavíme Corvette Assembly. A pak, jo, jenže ono to, no. Tam postavíme destroyera ještě. To bude taková záložní flotila, kterou když tak vyšleme. Máme u toho Dexalonu už všechny ty lodě. Všechny ty naše, celou tu naši flotilu tady. Respektive armády. Dobře, na Kirlu mám nějaký obraný armády, nemám co, tak musíme stavět defenzivní. Tak. 16 divizí to by mělo. Nebo 16 divizí, 11 divizí by to by mělo teoreticky stačit. Tady máme naši záložní flotilu. To se bude určitě hodit. Škoda, že nemůžu upgradeovat typ stanice, to je taky divný. Tak, postavila se nám další. Nepostavila, staví se nám. Na Kirlu se nám staví tohle. A system survey complete, tak ještě zadáme survey. Sem colony ship se staví a my jdeme na diplomaci s obrany dáme, to nějak kleslo teda komunikovat, vyhlásit válku. Ohou, my můžeme vazalství celý. Všechny provincie dát do vazalství. Počkej, takhle, na to, jo, na to musím, nemůžu sem, na to. Máme, my vlastně, takhle, tady ta válka probíhá tak, jestli se to teda ještě nikdo v životě nedělal, a já jsem to taky dělal snad jenom jednou, vlastně vyhlašoval válku, tak to spočívá v tom, že vy si zadáte nějaký váleční cíle. To jsou váleční cíle, které si můžete vybrat, jo? Máte na výběr z tohle to je jakoby ze zisku té planety. Jo? Takže tady máte všechny ty planety, které vlastní i Knurval. A když se přidáte do těch válečných cílů a vyhráte tu válku nebo získáte nějaký váleční skóre, tak získáte ty vlastně ty cíle, které jste si zadali. A můžete mít maximálně 100. Jo? To váleční skóre je maximálně 100, myslím, že. Takže musíte tak nějak jako by co nejlíp tam nastrkat ty váleční cíle, aby se to přiblížilo co nejvíc tý stovce. Samozřejmě vazalství je asi jako jedna z takových největších možností, kdy vy nezískáte úplně kontrolu nad Iknurval, ale získáte, jako budou s váma. Myslím, že by to tak mělo být, že prostě budou, nevím, jestli budou úplně vám dávat suroviny a takhle, ale budou, jakmile vyhlásíte někomu válku, budou s vámi do války,
jo, a tak dále. Takže prostě jsou to vaši vazalové v podstatě. No a nebo si můžete vybrat osvobození planet. No a to znamená, že jim dáte nezávislost a všechny osvobozené planety ve válce získají nebo sformují nové impérium. S tím samým názorovým spektrem jako jejich osvoboditel, tedy my. Takže to je taky jako zajímavá možnost. Kdy vlastně my bychom si vybrali tady X planet, to do stovky bychom snad dali všechny. Možná se to, jo, to by se vám vyšlo. A ty planety bychom osvobodili. Čímž pádem oni, ty planety by vytvořili nové impérium. Teď nevím, jestli každá z nich, nebo všechny dohromady, asi všechny dohromady, to dává větší smysl. A byli by nám názorově blížší, což myslím, že by pak byl snažší v diplomacii v rámci jednání o třeba případné alianci a o případném vazalství. Takže taky možnost. Protože my, když uděláme vazalství, tak... Co s tím a s těma, s tou populací? Oni tam budou vznikat frakce, které proti nám budou zbrojit. A budou. Budeme muset zotročit asi. No, uvidíme. Jsme ve válce. System surveyed. OK. Vyhlášení války. Why? Ale proč? Ale proč? Ty se ptáš ještě proč, ty hmyze? Tak jo, Kirlianská flotila se přesune na Saraklis. Uvidíme, co se skrývá na Saraklisu. Oni mají tu stanici, tady tu platformu, která nás zachytí. Mají tady? Jak to tady postavil? On postavil tady. Ona vás vlastně zachytí, že jo, tím, jak jsme si vybírali ty moduly, když jsme to stavili, tak vám zachytí z toho nadsvětelného pohonu. Tady má pak tu, ten spaceport. My se soustředili tady hodně na vědu teda. A na energii, ty krásu, 10. Oni mají jaký betarianskou tu. To je betarianská ta? Ne, to je betarianská, no jasně, betarianská power plant. Takže teď naše flotila bude chvilku bezmocná. Protože vystoupila z warpu. Ale za chvilku začneme pálit. Oni mají rakety, začne po nás pálit i jejich stanice, ale naše flotila už pálí a zničí jejich. Tak, zničte i ten spaceport. Nyní může dorazit první pozemní flotila. No, radši doraž sem. Ne, tam ne, sem doraž. Počkej, oni jdou z Romziru, co? Nový kontakt. No teď nový kontakt nepo... Jo, tenhle nový kontakt, já myslím, že jsou to zase nějaký mimozemšťani. Já spíš mluvím za Imperium Hakibory a byl jsem vlastně autorizován. Tak vám přinesl pozdravy. Jo, ty vypadají v pohodě. Zase mi tady chybí ta jedna vlastnost, kterou jsem tady měl. Jasně. Tak, počkej, kam pošleme ale naši pozemní armádu? Naši pozemní armádu pošleme sem, protože tady je, aby se náhodou nestřetli s některýma těma stanicema důlníma. Tak. Výborně. Volby. Ježíš, ještě volby do války, ty bláho. Teď máme válku a oni budou volby. Někdo zemřel. No jasně, vůdce Grand Marshal Klandrax zemřel, no, tak to je bomba.
No, hezký, jsi mi přesunul na sluníčko, to je... Počkejte, můžeme tady se podívat. No, Klandrax zemřel, takže budou volby. My můžeme za 250 influence změnit vládu, no. Tady jsou volby, tak. Na. Jo, počkej, aha, my vybíráme z našich stávajících vůdců. Election are in progress, select a candidate to support or spend influence to keep. Tak, my máme zde, že probíhají volby. Vyberte kandidáta, kterého budete podporovat, anebo utraťte influence, abyste si udrželi stávajícího vůdce na další termín. No, to je sice hezký, ale stávající vůdce na další termín by byl trošku jako zbytečný vzhledem k tomu, že je z něj mrtvola, ale bychom ho nějak mumifikovali a nevím, jak bychom s ním teda komunikovali. Jestliže nezasáhneme, náhodný kandidát bude zvolen. No, takže koukám, že kandidují dva naši vůdci, a to je Ludremex, jeden z našich nejnovějších. Jo, to je generál, aha, to je generál Ludremex, který velí první útočné legii. A nebo admirál Lamas. Jo, tak koukám, že u Krillianů se volí z vojenských vůdců, takže vždycky buď to generál nebo admirál, asi vědci tady nemají šanci. No, my rozhodně nebudeme utrácet 200 influence za to, abychom dosadili toho, koho chceme, a necháme to na náhodě. Ať už to bude Namas nebo Ludremex, mimochodem, můžete si ho stále někdo pojmenovat, tak přejeme hodně úspěchu. Tady jde o to spíš o ty vlastnosti, no, který má ten vůdce. Ludremex, za jeho vlády budou vědecké lodě stát minus 25% a rychlost zkoumání anomálí bude 33%. Destroyery budou stát minus 20%, nice. Za to u Namase bude stavba těch stavebních lodí stát minus 25%, důlních stanic minus 25%, což není špatný, Spaceport a Modul Cost, tak to jsme měli teďka. Jo, hele. Dáme zatím nebudeme si vybírat. A Grand Marshal Namas byl zvolen jako nový vůdce, který bude vládnout do své smrti. Takže gratuluji Grand Marshalu Namasovi. Tady máme těch 7% jako to váleční skóre asi možná, nebo ta válka, nebo co to je. Jo, tady je ta válka, na to se budeme muset koukat příště, už není čas, zatím se podíváme. Grand Marshal Namas vládne Kirlianskému domíniu teďka. Takže gratuluji Grand Marshalovi, ovšem to má za následek, že nemáme admirála, takže budeme muset rekrutovat nového admirála. Novým admirálem se stává Evasion 10, Emergency FTL Damage minus 25%. To kdybychom chtěli zdrhat z bitvy, tak máme minus 25%, což nebudeme chtít. Takže nějakého mladého, Ruka Geekex, toho hnedka přejmenujeme, nebojte se, plus 15 Evasion, výborně. První karlianská flotila, teda v boji, přímo v boji, ztratila admirála. To prostě nepochopím tohle, to je jako, my začneme válčit, zemře nám vůdce, ztratíme admirála a celá naše válečná akce jde do háje. A admirál, další admirálem je v pořadí admirál Jack. To je teda slabý jméno, to vám teda povím, Jack, ty bláho. No, budíš. To jsem měl hold přemýšlet předtím a říct mu, ať si Jacka to ještě promyslí trošku, ale teď už je pozdě. Tak, no, jsme ve válce, útočíme a zbytek si musíme nechat na příští epizodu, protože teď je to tady fakt strašně moc. Začneme bombardovat asi, jak to tady vypadá, dvě pozemní armády, to zvládne naše legie, možná je trošku zbombardujeme. Ne, nezbombardujeme, pošleme hnedka útočit na Irvolta, na domovskou planetu. A to je všechno.
Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris a my se uvidíme příště. Tak čau.